Markéta Jeřábková po prvním utkání na turnaji v Rakousku, které skončilo porážkou o gol. Markéto, jak si ten zápas viděla, co k němu říct? Já si myslím, že v průběhu celých 60 minut tam bylo nespočet chyb, a ať už to byly taktický, ať už to byly neproměněné šance, takže z toho zápasu určitě neodcházíme tak, jak bychom chtěli, být připravený na euro. A rozhodně ty chyby se musí eliminovat a řekla bych, že to jsou chyby, které pramení s nějaký, já nechci říct nervozity, ale úplně zbytečnosti, které si myslím, když se jich vyvarujeme a uložíme balon do brány, tak ten zápas může skončit dvouma bodama. S tím se trochu pojí i ta aktivita v útoku, respektive neproměňování vyložených šancí, kterých bylo dneska spoustu. Tak už poločase nám trenéři říkali, kde byl ten hlavní rozdíl, a to bylo rozhodně v prvním poločase neproměňování těch vyložených šancí, to byly opravdu tutovky. A druhý poločas, myslím, že se k tomu nasčítalo ještě nějaký chyby, které samozřejmě přijdou a bez těch se hrát nedá, ale je třeba je co nejméně eliminovat a hrát, řekla bych, trošku s větším nadhledem a klidem. Hned zítra vás čeká Ukrajina, další přípravný zápas před Eurem, další možnost třeba ten výkon zase trošku posunout nahoru, tak jak se na něho teď rychle připravit a co bude teda důležitý změnit do toho zápasu? Tak rozhodně nechci hledat nějaký alibi, ale Rakušanky jsou určitě kvalitnější tým než zítřejší Ukrajina, takže s Ukrajinou bychom neměli myslet na nic jiného než na vítězství, protože nás za necelý dva měsíc vlastně čeká mistrovství Evropy, a kde budou ty soupeři na slušné úrovni. A je před náma další cíl zopakovat to, co proběhlo na mistrovství světa před necelým rokem, takže těch zápasů ještě pár bude a je třeba je brát absolutně vážně a připravit se na mistrovství Evropa, jak nejlépe dokážeme.